Dobrý den, já vás vítám od dnešního videa a bude to vlastně první zápas mistrovství světa Česko proti Rusku. Budu hrát za Českou republiku a budu hrát v bílých dresech. Tak doufám, že se vám toto video bude líbit. So faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me, but under the pressure of walking in your shoes, caught in the undertow, just caught in the undertow. Every step that I take is another mistake to you. Caught in the undertow, just caught in the undertow. I've become so numb, I can't feel you. Konec prvního zápasu mistrovství světa 2016. Český tým zdolal domácí Rusy 3-0. Děkuji za zhlédnutí videa a uvidíme se u dalšího videa, kde český národní tým bude hrát s Lotyšskem. Tak zatím naschle.